První věc, co je podle mě strašně zajímavá, tak by se mělo vrátit nadzvukové létání. United Airlines totiž koupili stroje za $1 miliardy od společnosti Boom Technology. Snad to nebude velký boom. Snad to nebude velký boom, nebo pokud to bude boom, tak jenom technologický. A koupili od nich 15 nadzvukových letadel, mají i tam opci na dalších 35 strojů a počítá se s tím, že první by měli vzlétnout už v roce 2029. A pro mě tohle bylo vždycky strašně zajímavý, protože samozřejmě byla éra Concordu, které létaly až do roku, tady to najdu, až do roku 2003, kdy byla ukončena vzhledem ke krizi a taky k tomu, že byla vlastně ta nehoda v červenci 2000 v Paříži, kde vlastně zemřelo spousta lidí. A no, to bylo strašně náročný finančně, ne? Přesně, bylo to finančně náročný, ale je to jako, já nevím, k čemu bych to připodobnil, ale tam jsme se dostali někam jako technologicky v minulosti a teď jsme se jako vrátili zpátky a dlouhý léta už žádný jako nadzvukový letadlo takhle dopravní nelítá a ty bychom se k tomu zase vraceli, že jsme jako lidstvo udělali trochu krok zpátky. Teď to teda vypadá, že bychom se k tomu vrátili. A já, když jsem teda viděl Concorde na vlastní oči, což bylo v New Yorku, v muzeu, tak prostě to letadlo není největší na světě, není nejmodernější samozřejmě, nic takového, ale má prostě neskutečný kouzlo a pro mě je to jako úplně nádherný letadlo, jak má sklopenou tu špičku a prostě jak je aerodynamický a tak nějak se mi vždycky jako líbilo. A lákalo by mě to. Lákalo by mě to samozřejmě, pak až ty lety budou, tak budou určitě drahý, budou samozřejmě daleko dražší, než jsou klasické lety. Budou taky dvakrát tak rychlý. To letadlo má létat až rychlostí 2100 km za hodinu, což je 1,7 machu. Mach je rychlost zvuku. A samozřejmě té rychlosti, nebo budou překonávat rychlost zvuku jenom nad oceánem, protože kdyby to bylo nad obydlený oblastí, tak samozřejmě při tom překonání zvuku, rychlosti zvuku, tak je to samozřejmě velká rána, což by se asi nelíbilo obyvatelům. Tak vždycky ty lidi, co bydlejí kousek od letiště, tak dostávají od letiště ty plastový okna, takový ty protihlukový a takhle. Je od letiště. Vím, že v Kněževsi? No, jsem v životě neslyšel třeba. To je vlastně hned vedle letiště obec, no. Ve Středočeském kraji, že hned vedle Kladna nebo u Kladna. Nějaký příspěvek? No a vím, že tenkrát moje bývalá přítelkyně, která tam bydla, tak říkala, že všichni v té vesnici dostali prostě od letiště peníze na okna, nebo přímo okna prostě, asi spíš peníze na okna. Protože prostě vědí, že tam je zvýšený hluk a asi musela nějak jako hygiena prostě nařídila nebo něco takového, že všichni v té si dostali okna. Tak to jsem třeba v životě neslyšel, to je zajímavý. Pojďme kecala teda. Ale měli plasťáky. Tak, že by si vymyslel něco takového. Jo, jako taky, by si něco takového vymýšlel, a tak nevíš, no. No, každopádně i další letadla by si chtěli koupit další aerolinky, Japan Airlines nebo Virgin od Richarda Bransona, tak doufejme, že se to podaří. Pravděpodobně většina z nás si to asi nebude moc dovolit, nebo je to asi náš běžný způsob cestování. Ale třeba pak se to dostane na nějakou přijatelnou cenovou hladinu a mě by to jako zajímalo. Strašně bych... Tak jsou lidi, kteří lítají první třídou, že jo? No jasně. To dovolí úplně určitě, v pohodě, určitě, ale prostě lákal by mě. Ten Concorde se mi vždycky strašně líbil a když jsem ho viděl naživo, tak to byl pro mě jeden z top zážitků jako v New Yorku. Tady máte vápno, natřete si barák. Příspěvek od letiště. To bylo v tom, ne? Ve Slunce senu, ne? Babi, tady máte vápno, jaký to přivez a natřete si barák.